Pokud jste náhodou nezaregistrovali, Viktor Shin nedávno vydal album Planeta Opic, který se podle Spotify Charts umístilo v top 10 releasech celosvětově. Já jsem se jako producent podílel na dvou trecích na tomhle albu, z nichž jeden, Probuzení, který jsem dělal s mým broským Facefrontem, se v době vydání vyšplhal na number one song v Česku a na Slovensku. Dneska se spolu mrkneme na to, jak jsem dělal melodii k tomuhle songu. Tuhle melodii jsem udělal na začátku února tohle roku a když jsem na ní pracoval, tak jsem vůbec neměl v hlavě, že by měla být myšlená pro Viktora Shina přímo, spíš jsem jenom chtěl udělat nějakou obyčejnou latin guitar style melodii. Takže čím jsem začal, tak logicky kytarou. Už si přesně nepamatuju, kterou banku jsem použil, bohužel, protože v té době jsem dělal ještě na starým Noťasu a abych ušetřil CPUčko, tak po vyrenderování jsem vždycky to VST-čko smazal. Každopádně mám dojem, že to byla tahle kytara z expanze z Omnisphere, která se jmenuje Nylonská, kterou určitě doporučuji, a s tou jsem udělal tuhle melodii. Za stolik mě ale sama o sobě nebavila, takže co jsem udělal, je, že jsem celý projekt zrychlil na 143 bpm a pitchnul jsem tu melodii o půl oktávy po tom, co jsem ji vyrenderoval, takže pak zněla takhle. Ale to už mi zase zněla až moc rychlá. Takže jednoduchou úpravu, kterou jsem zvolil, je, že jsem na ní hodil halftime, plus jsem potom usekal nějaký frekvence, spotky a vejšky, aby ta melodie byla čistší, a přidal jsem Valhalu Vintage Verb pro prostorovější sound. Už to možná začínáte slyšet tu melodii z toho songu. Každopádně, co jsem následně přidal, tak je klavír, který jsem zvolil jako takový další layer. Klavír opět používám z Omnisphere a to konkrétně tohle Wing Upright piano, který mám fakt hodně rád, který se vyznačuje zase takovým víc retro vintage zvukem. A s tímhle klavírem jsem vytvořil zase následující melodii, kde používám víceméně stejné akordy, ale přidávám tam ještě nějaký další top lines. Na klavír jsem přidal jenom nějaký základní efekty, jako jednoduchý delay, reverb přes RC20 a equalizer, abych katnul basové frekvence. Potom, abych tyhle melody dodal zase takovej víc ethnic nebo takovej víc exotický sound, tak jsem našel dvě flétny ve Spliceu, který jsem zase trošku upravil. Pitchnul jsem je tak, aby seděli do tóniny, ve které pracujem. Zase jsem odsekal nízké frekvence a trošku jsem boostnul ty vyšší a nakatoval jsem tu flétnu tak, aby seděla k té melodii celkově. Potom, co jsem měl tyhle flétny, tak už jsem vlastně jenom dolaďoval detaily. Přidal jsem tyhle dvě soundscapes z Architecture kitu od Daniela Taylora, který rád používám ve svých samplech, protože jim dodají takovou větší ambience, větší rozměr a víc textury do pozadí. Samotný melodii si toho sotva všimnete, je to fakt subtle, ale přece jenom to tomu samplu dodá jistý šmenc. Na závěr jsem vlastně dodal už jenom můj oblíbený bassline a melodie byla v podstatě hotová.
A takhle zní finální melodie se vším dohromady. Jak vidíte, tak v téhle melodii nefigurovaly žádný šílený chord progressions ani přehnaný processing, takže podobný hit můžete určitě udělat i vy. What's up? Moje jméno je Facefront, jsem DJ a producent zo Slovenska a toto je deconstructed video na track Probuzení od Viktora Šína. Shoutout to Helion, shoutout to Viktor za to, že mohl vzniknout vůbec tento masterpiece. A pojďte se spolu s námi pozrieť na to, ako to celé vzniklo. Ok, what's up, takže toto sú drums na track Probuzení. Začal som vlastne hi-hatkami, hneď ako mi Helion poslal túto extrémne naloženú melódiu. Aby som si vlastne urobil taký základný bounce a aby som to proste precítil tú melódiu a vedel sa s tým nejako hýbať. Hneď vlastne potom som tam pridal tento klep, ktorý má dosť vysoké frekvencie vlastne v sebe. A urobil som to tak schválne, lebo som tam chcel ešte jeden nejaký countersnare, aby to proste spolu bolo strašne crispy a proste aby to hitovalo. Takže vlastne potom som tam pridal tento snare, ktorý má v sebe zase naopak nižšie frekvencie, aby sa to teda doplňalo. A vlastne celé som to poskladal vo seba jak také pucle, lebo hneď vlastne som tam pridal tento ďalší snare, ktorý v tom tracku možno ani nepočujete. Ale doplňa to vlastne tie hi-hatky a spolu tie snary a tento ďalší snare a tie hi-hatky vytvárajú proste úplne super bounce. Potom som tam pridal tento stormtrooperský shooting a tento vokálik. A aby som to urobil trochu zaujímavejšie, ten beat, aby to nebol proste basic drillový beat, aby to bolo proste niečím iné. Potom som tam pridal tento kick, ktorý je vlastne úplne minimalistický, basic, ale zároveň som ho spravil aj trochu hlasnejší než kope. A hneď som tam vlastne na to pridal túto 808-ku, ktorá je fakt, že heavy distortionutá a zo pár slidov. A vlastne potom na celý ten dám som dal iba limiter, aby to nepresahovalo nulu a nebolo to moc muddy a nahlas. A potom som tam pridal tento crash, len tak akože na doplňanie. A potom vlastne toto je FX-ko, aby som to vlastne pred dropom nejako vyhypoval. A teraz vám pustím celé tie drums dokopy. OK, takže toto boli kompletné drums, teraz vám tu pustím ešte celé a ďakujem Helionovi, že si ma pozval do tohto videjka a enjoy, gang. OK, takže tohle bylo Deconstructed video na beat ze songu Probuzení od Viktora Šína. Jestli tě video bavilo, určitě dávej like a odběr kanálu, ať se tohle video dostane k co nejvíce lidem. A napiš mi do komentářů, jestli bys chtěl víc takovýchhle videí na rozbory songů, co jsem produkoval. Díky moc a vidíme se příště.